Práca, práca, prácička. Osedlám si koníčka. Jo! Som jockeyom všetkých bank a táto? To je moja veľká Pardubická. Juhu! Kámo sa na mňa hrabe Váňa. Dobré ráno, značná. No dobrý. Ja? Prepáčte, ja som vás nečakal. Jste dnes prvá zákaznička. Vy máte něco proti ženám? Prečo? No jenže jste tak zdůraznil, že jsem dneska první zákaznice. Jaj, to je nedorozumenie. Já jsem myslel, že jste dnes prvá zo všetkých zákazníků. Jo, takhle. Mm-hmm. No, to je moc dobře. Víte, potřebuju tu svoji záležitost vyřídit co možná nejrychleji. Ano, o čo jde? Ale jenom potřebuju poslat peníze na jeden účet. Aha. Přihlásila jsem se do tanečního semináře a úplně jsem to zapomněla zaplatit. Mm-hmm. No a zjistila jsem, že dneska je poslední den, kdy to vlastně můžu udělat. Velmi zajímavé. No, měla bych tady někdy mít číslo toho účtu, kód banky a variabilní symbol. To by mělo stačit, víte? Ano, to stačí, to je jednoduchá operace, ale bude to trvat tak 3 minuty možná. To mám radost, tak prosím. Ale vezměte si najprv poradové číslo. Pořadové číslo? Ano. Na co? Když jsem tady první zákaznice, ne? To sice áno, ale bankový poriadok hovorí, že každý zákazník i zákaznička banky si musí vziať poradové číslo, podľa ktorého sa určí, kedy bude na rade. Ale prosím vás, to je úplný nesmysl. Teď jsem tady vlastně úplně jediná, kdo jiný by mohl být na řadě. Prosím, vezmite si poradové číslo z terminálu. Odsud? Áno, prosím, odtiaľ. Tak z terminálu, jo? Ano. Tomuhle vy říkáte terminál. Vidíte, jen obyčejná krabice plná papírku, prosím vás, to je směšné. Tak to v bankách presa chodí. No tak to teda v bankách nechodí. Víte, když přijde člověk do normální banky, tak přijde k takovému přístroji, kterému se říká terminál. Většinou bývá stříbrný, člověk k němu přijde, zmáčkne tlačítko a na to samo bzzz, automaticky vydá papírek s vaším pořadovým číslem. Vítejte v divadle. Tak já se teda vzdávám. No, mám 977. Tak to bych měla být stejně hned na řadě, vidíte. Ajjej, já jsem to včera nějak zabudl vynulovat. Tak co budeme jako dělat teď? No, teraz si normálně sadněte a počkáte chvíličku, kým na vás přijde rada. Ne, to já si nesednu, milý pane, víte? Já to potřebuju vyřídit co nejrychleji. Přišla jsem tady ještě před otevírací dobou, abych nemusela zbytečně čekat, aby mi řekla, že se posadím a budu úplně v klidu. Slečna, tu nejste v supermarketě ani v trafike. Tu sa poriadok musí dodržiavať. Tu sa vykonávajú miliónové eurové transakcie. Tu niekedy ide i o život. Vám půjde o život. Prosím vás, o nic tady nejde. Vemte mě sebou do kanceláře, vždycky to vyřídíme. Nie, to žiaľ nejde. Poriadok sa musí dodržiavať a inak o život môže ísť každý deň. Predstavte si, že sem vtrhne maskovaný ozbrojený lupič. Zakričí PREPADENÍ! A všetkých nás postrieda. Nikdo sem nevtrhne, to vám garantuju. Sám jste říkal, že jsme v divadle, ne? Já to ale riskovat nebudem. Počkejte, já jsem s váma ještě nedomluvila. Ježi... Ta česká byrokracie, takhle to dopadne vždycky. Propáte, bobec! Sám. Nemáte oheň, slečno? Děkuju, já nekouřím. Tak za to mi vážně děkovat nemusíte. No to, co já s váma vůbec mluvím? Co
pak tu děláte? Co tady dělám já? Já jsem tady normálně v bance, potřebuju si něco vyřídit. Co tady děláte vy, pro boha? No já tu spím. Vy tu spíte. A to vám to tady jako dovolí, ten pan úředník? Ne, ale když se dobře schováte, a navíc je to blbec. No, to máte teda pravdu. Jo, jinak já jsem Flus. No, jste teda pěkný čuně. Ne, já jsem Flus. Mě jako napadlo, že bychom se mohli představit. To je jako vaše jméno, jo? Tak to já jsem Tereza. Tereza? No. To je moc pěkné jméno. Vám to nevadí mít takovou přezdívku? Ne, zvyk jsem si. A navíc je to kratší než moje opravdové jméno. Vy máte i nějaké opravdové jméno, jo? A jaké? Karel. Vidíte, Karel? Karel, to je takové pěkné, takové normální. Takový tuctový. Ne, nemyslím tuctové, spíš jako, že se to používá, že člověk nemá strach to vyslovit, víte? Ne, ne, Karlu, je vážně strašně moc. To si nemyslím, já krom Karla a Karla už znám jenom vás teďka tady. Jo? Tak no. Co tam dnes vsadit? Nejmíň, nejvíc, do hodiny poznáte nejmíň jednoho Karla. Co vy na to? A sadíme se o něco, co by vám nebylo škoda prohrát. Třeba, když prohrajete, můžu u vás jednu noc přespat. Hm? Promiňte, ale já se s cizími lidmi zásadně nevsázím. Tak když prohrajete, koupíte mi pivo. Já už nějakou dobu nepiju. Tak vymyslete něco vy. Já vám tak budu něco vymýšlet, teď vy se tady chcete sázet. Tak dobře. Když prohrajete, napíšete o tomhle rozhovoru divadelní hru. No to by možná šlo, víte, já studuju jamu. Vážně? No. Už jsem vystudoval loni. Magisterský. Fakt? A jaký obor? Nevím, je to tam všechno stejný. No, to máte vlastně pravdu. Tak co, platí? Tak teda platí. Výborně. No počkejte, a co když prohrajete vy? Co by, tak nic. Jak nic? No už jsme se vsadili. No to si děláte legraci, to jste mě teda pěkně napálili a všežiš, to je dneska spolupráce s těma lidma, fakt. No, jo. Terminál? No, bohužel. Dva. Je, slečna, dobrý den. Dobrý den. Neviděli už jsme se někde? Já mám takový pocit, jak se jmenujete? Nejste náhodou Karel, co? Ne. Já jsem Tereza. Miluše. No, to je krásné jméno. Víte, slečno, já mám takový problém. Já jsem tady do banky přišla dneska úplně první. No a vytáhla jsem si takhle vysoké číslo, 977, to bych tady čekala celý den. A říkala jsem si, víte, jestli bychom si to nemohli jako vyměnit spolu. Vy jste si vytáhla dvojku, víte. Já koukám, že tady máte před sebou celého Oblomova, být takový celý den v banze, to by se vám mohlo teďka náramně hodit. Co? Nemyslíte, že bychom si to mohli vyměnit? Vyměňme si to, prosím vás, slečno. No prosím, ty čísi jsou ale takový dělá blbý zadek, ne? Je, terminál. Terminál. Zmačkni to, zmačkni. Tam si nic nemačka, zlatičko. No, 4. 6. Čtyřka. To je čtyřka. To je šestka. Tak umí poznávat písmenka, ne? Ta šestka je hranatá, ne? To si pamatuju jako židlička. Prostě samohlásky jsou samohlásky. No, co jsem teda řekla? Řekla jsem mu, hele, kotě, já to myslela úplně upřímně. No a potom jsem šla. No, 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 no. Slyšte, já mám takový problém, víte, já jsem si... Slečno, já bych vám doporučovala nový šatníček, protože tohle je hrozný. Strašný, ale se pojď, prosím, já nedívej se na ně. Řekla jsem mu, jo, no, ale počkej, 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 nesedej si. Sedni si první. Psst, psst, tady. Ještě trošku. No tak to teda ne. Šmare, ty si fakt taky. Ježíš, holčíško, ty jsi rozbila terminál. Jejde. Ale podívej se, vůbec neplakej, to si takhle jednoduše spraví. Tak.
Je, ty jsi, co pak jsi to vytáhla? Trojku. Trojku, to je krásné číslo a bouchla jsi do kolínka, vy? No pojď, já ti to pofoukám. Víš, já mám zdravotnický kurz a my jsme tam jako na rány od terminálu byli specializovaní. Tady se posaď, jo? Tak, ukáž kolínko. To bude dobrý, Jovečko. Tak co? Jak se jmenuješ? Anička. Anička? Tak to taky nejsi, Karel. No to je moc pěkné. A co pak tady děláš takhle sama v panci, co? Já jsem se přišla vybrat penízky na dobrůdky, protože já tady mám dětské konto Beruška a babička mi tam posílá každý měsíc 20 korun. Beruško, no 20 korun, vidíš, to se máš, to se máš. Tak a nebuď už tak smutná. Víš co? Já mám nápad, mohli bychom si na rozveselení zahrát takovou hru, co? Já ji mám moc ráda, to je hra na vyměňování čísílek, jo? Normálně to já napočítám do 3, jako raz, dva, 3, jo? A najednou mám vyměněný čísílka, jo? Zkusíme to, pojď. Hele, jo? Usmíváme se, no pěkně zoufky ukážem. Raz, dva, 3. No já už to dělám vyměněný. Co pak mi tak koukáš, Beruško? Shit. Jo, dobrý den, slečno, vy vypadáte tak rozumně. Pojďte, no. Vy byste mi mohla... Problém? Jo, mohla byste mi pomoct? Já mám právě velký problém. Respektive, podívejte, jo, já jsem přišla do banky, vytáhla jsem si 977, což je... Ale ne, tam by mi právě nikdo nepomohl, ale vy jste... Hele, jo, vy... Takhle vyměnili, já bych chtěla... Dobře, prostě, tak tady vašu dvojku! Já si nebudu 977! Rekli prostě! Ježiš, děkuju, děkuju! Ding dong! No vidíte, jo? Číslo 977. Já! Přepadení, všichni k zemi. Hele, jako bysme jí ještě nakupovat, ale... Já na zem nepůjdu. Neprovokovat, zemi, zemi. Ne. Dobrý. Prosím. Dejte mi okamžitě vaše to... peníze, hned, teď, okamžitě. Ale... Jinak vás tady všechny postřílím. Co to děláte, pro boha? No vykrádám banku, samozřejmě, co bych asi dělal. Pane, to si musíte dojít do terminálu. A tam si musíte vzít lísteček, na kterém je napsáno číselko. Hele, a to je potom vaše pořad. Neprovokuj mě, jo? Ale já budu hodná! Prosím vás, pane, nemáte oheň? Ale klid! Tohle je jako přepadení, tak jsem tady snad nějaká autorita, ne? Kde je tady nějaká osoba kompetentní nebo někdo? Já jsem si ještě chtěla zeptat, jak se jmenujete. Nejste náhodou Karel? Jo. To vám tak asi budu říkat, jak se jmenuju, že jo? Já, loupežník, vám budu říkat, jak se jmenuju. Promiňte, ale říká se zloděj, když už. Pane, stejně jste se dobře nezamaskoval. Moment. Pojdeš? Jaký je vaše jméno? No tak já jsem Vendelí. Yes! A to je jedno, přece, ne? Fuj, nešahy mi na nohy! Ticho tady, já chci teď nějakou kompetentní osobu, která by mi dala ty peníze. Dovidění a slečne. Naschledanou. Vy jste tady ředitel banky? Ne, já jsem zaměstnanec. A to nevadí, to mi stačí. Vendelí, těší mě. Dobrý. Já vám tady jdu vykrát banku, dejte mi prosím vás všechny vaše peníze. Klud, já vám dám moje peníze. Tu mám 20 centů a 70 korun. Přece snad nemáte vykrádačku pro mě, ne? Já chci všechny vaše peníze. To jsou všechny moje peníze. No, já chci peníze z vaší banky, všechny. Chápete? Aha, v tom případě si budete muset ale vzít poradové číslo. Které já jsem vám tam odpočítala. To je pravda. Ano. No, tak dobře, ale pohnete, jo? Vždy. To je tohle? Ano, tam na zemi. Děkuji. Ale keď nad tím tak rozmýšlám, když chcete vykradnout tu banku, tak si musíte počkat na pana riaditeľa Porybného. To tak hovorí bankový poriadok. Porybný? Ano. A kde asi tak
by měl přijít. Tak každou chvíli by se mal vrátit. Výborně, tak děkuji. Mm-hmm. Ding dong, číslo 3. Jupi, zase nejsem na řadě, jo. Prosím, slečna. No, já teda nevím jak vy, ale já se tady docela nudím. No my jsme měli být dávno nakupovat, a vůbec nechápete. 700? Je mi to jedno, je mi to úplně jedno. Nezajímá, je mi to furt, je mi to a furt hlají. Číslo 700. To je nuda, jo? A navíc, pane, měl byste radši utéct. Proč? Myslím, že stejně na vás zavolá policii. To by si nedovolil. No jo. Tak kde může být? Jo, ten tvorebný. To by mě taky zajímalo. Doufám, že přijde co nejdřív, aby mu to mohl pěkně všechno do očí říct. Jsem inženýr Porybný, ředitel této banky a přicházím s bubnem. Ahoj holky. Ahoj holky. To je on. Co to má? A co dobře? Chlape, chcete vykrást banku, tak se pochlap. Jo, moment. Jo, vy jste Porybný? No ovšem, těší mě. Já, víte, přicházím takové záležitosti. Je mi to docela trapné, ale já bych vám to tady vykrát rád. Vy byste chtěli vykrát banku? No už od mládí. Tuhle banku? Jo, tuhle banku. No ježišmarja, proč se tak blbě ptáte? Jasně, že tuhle banku, jinak by asi přišel do jiné. No. Zavolejte na něho policii, prosím vás. Aha, dobře. Ne, to zakazuju. Aha, dobře. Ježiš, to bude blbě. Aha, dobře. Ne, to zakazuju. Cože? Tak jste člověk na správném místě, že se s vámi dobře baví. No. Tak mi dejte hned všechny vaše peníze. Dobře. Ne. Někde mám, jo. Ne, počkejte. To už tady jednou bylo, tak se ze mě nedělejte laskavě, ale graci, já chci peníze z vašeho trezoru. Dejte mu peníze! Vy nemáte trezor? No my nemáme trezor. Cože? No tak pardon. Jsme příliš malá banka na to, aby jsme měli trezor, ne? Snad vidíte už ulice. No tak ale... To mi nějak nepasí. No zkrátka nemáme tak velké obnosy peněz a proto nám z vedení nedal trezor, no. Ale teď. Dejte mu peníze! Tak jo, tak pojďte za mnou, ukážu vám peníze a vám zabubnuji. Počkejte, kam jako šli? Jsi do trezoru? Jo, do trezoru, vždyť si prosím vás úplně někam do kša. Jo. Ne, počkej. Terezo, měla byste si uvědomit, že svět je plný pitomců. To nedává ale vůbec nic smysl. No nedává. Ale já jsem se v tom naučil chodit a využívám blbost tohohle světa. Třeba jako teď vyhrou naši sázku. Ano? Prosím vás, že jsem tak smělý. Jaký je vaše křestní jméno? Já jsem Karel Studenka. Aha! Jak jste to mohl vědět? Typnul jsem si. No teď to je vlastně jasné, že jste to mohl vědět, když tady přespáváte. No dobře, nenechala jste se napálit, ale není to přesně to, o čem jsem mluvil? Jo, jakože využíváte nesmyslnosti tohoto světa. Přesně tak. No víte, Karle, když se na vás tak dívám, tak
Vy přijdete vlastně jako jediný normální člověk tady v okolí. Neuvidíme se ještě nikdy? No jasně, že uvidíme. Prohrála jste. Jdu k vám přespat. Ne, počkejte, teď. O to jsme si nakonec nevsadili. Tak víte co? Já teď půjdu domů a napíšu o vás tu hru. A předpokládám, že tady budete zítra ráno, víte? Ovšem. Přinesu vám ji ukázat. Mm-hmm. Ding dong. Číslo 2. Tak teda konečně. Naschle. Naschle. Tak. A já jdu do Národního. Dneska tam večer hraju v jedné divadelní hře Hamleta.